mydlidlo. Když tak na dělně redukci ti tam udělají. Oni prohrávají. A běž sám! Teď to máme za sebou, toho hráča. Budeme nahrávat. Davide, přesná nahrávka. Ještě je to zamčený. To se nekoupil, ten Google. Pokudáš na branku, Davide. Pokud je. Já ti to řeknu. Za 13 minut. Jediné. Tady je na počátku rač! Jsi proti! Co se že proti jemu? Hrej to! Davide, běž dopředu. Máte tady volného. A obsaďte si je! Půlku, za půlku to šlo. Dělej, další! Dobře, Filipe, hrej! To bych já věděl. A už před bránu! Už proti němu! Hraj! Nachystej si to! Stůj, Martin, stůj! Martin, běž proti jí strany! Včera jsem řekl něco tomu a trenérky Sašovi. Co si říkali, viděl jsi ten pohled a říkal, no, to už my jsme si zvykli. Jo. To by tam chybí komentář vlastně. Stojíte proti ní, kde stojíte? Jenom stojíte! Jsi potřeba Teď je moderní komentovat ve dvou. Myslíš to, Michale, takhle? Tak jsem to myslel, ano. Ano, Bobe, tak jsem to přesně myslel. Takže kuřím hráže a out. Proti! Pořád, proti! Dobře! Proti běž! Proti hráčovi, nestůj! A ještě! Jo! Ondra. Ale on si teď to užívá na malý, víš, takhle. Když říkal, že tam mají být jenom malý.
No je zrychlý! Ale Kuba v poli, Kuba v poli. Kuba, vem si to! No! Ježišmarjo! To to bylo! Včera dostali takhle dvakrát, takhle dostali malý kluk gól. Kuba šel kopat a díval se, jak dopadne střela. Všechno říče tak malý, že to bude přece, jak budu prázdný. Dobře. Ale to byl včera ten minut na další zápas. Pojď rád, pomož tam. Máš čas, hledajte si. Zabem do něj, Marku. Halo, musíš víc. Adame, neschovávej se za hráče, ale. Dobře. Ještě. Musíte furt proti, Marku. No, to by neměli. Cože? Ještě nemají otevřeno. Ještě to mají zavřený. Za pět, pomož tam. Nazdar. Hoď ho k bráně. A nevím, 5-6-0. Adame. Já nevím, 5-6-0. Davide, pojď taky blíž. Pojď blíž, co tam děláte? Ještě nevím, pojď, ale tak teďka hraje druhá půl. Dobře, Adamovi. Možná 7, ale nevím. Víš pořád. Adame. Bojuj, bojuj, bojuj. No jako lepší, jak minulý týden. Ta... Dobře. Pojď Adame, pojď rád, pojď rád. Ukopni to, nečekej. Ukopni to. Pojď, bum, bum, bum. Pojď, ještě. Jo. No, máme poradu. Na, máme poradu na sádku na burčák. Ne? Pojď Adame, to musíš. Musíš jim pomáhat, nesmíš jenom stát. A nestůj za hráčem, ukazuj se. Hledej volný prostor. Zaber, Davide. Davide, běž mu. Troji. Nabíhej mu už tady. Davide, holo. Nabíhej. Ukoč to pryč. Nabíhejte mu, počkejte. No, čověče. Kuba měl zakázaný pleják, tak nevím. No. Marku, zůstaň, Dali. Dobře, Petra, výborně, Petra. Pojď Adame, pojď. Pojď do strany Adame, pojď. Pojď do strany Adame. A hej, odkopí to. Pojď Kráši, běž do toho. Proti, tak. Kráši kleva. Tomáši, Liška, musíš chodit proti těm háčům, nestůj. Pojď, tady volnej. Pojď, on je vyjde strany. Já už teď právě střed. Davide, před branku naběhni. Je před branku. To by tam to, to. Vrať mu. Ukopni to, do boku. Proti. Musíte jít proti, Marku, nestu, nedívej se. Běž, Martine, běž do boku. Postav balón, pátky! Popsají hráče, Káro! Tady je hráčka! Zaber, zaber tam, pojďte, zaber tam! Dobře! Pojď, Káro!
Davide. Kolik? No, to je do 16 vyletí balon, jo, mezi kolenem a hlavou. Chceš pivo? Jo, jo. Malý? No, velký to vydejchá. Desítku. Ale bojá, bez mojí Petrovi budu.